Heď, teď ho nech stříle. Ale je chvíká čas. Fuj, ale to je fakt humus. A dost? Nezdržuji ho, nech ho se snaží. Já to průbíču zubek. To je horší než mouky. Dobře se. Všechno je to, start. Fuj. Já ti povím, sezóna. No tak. Umíte co? Číslo 3. Start. Metr v 9 hodin. Je hovno platný. Tak jenom necelý jeden. Prvá běž na druhý slot. Pravo. Zásob! Prvá rana, čas 10 sekund, start. Kdo trafil, nech se postaví. Jedna, tři, pět, šest, sedm.